Běž do piče, vole. To je debil, vole. Máš to stejné? Tady to neujelo zrovna. No, tady ten ti Nechceš to dělat? Jo, ty jsi v pauzách. Jo, ty dobrý. Jo? To neřeším. Jako jsou stejná. Akorát nevím, jestli to... No, přesně. Jinak je to stejné. Akorát nevím, jestli to obtáhnout centropenem, jestli vlastně to nezničí. To bude muset obtáhnout centropenem. V tom? Jako v tom bychom ale nemuseli teoreticky, ne? No, a tak vybarvíme, no to musí být výrazný. Bych to udělala tím centropenem. No, že to asi nebudu. Já to zkusím, no. Ale jako to je trošku jináčí. Ty zkus to nejtyčí, má jedničku. Koupě takhle. Tak to zkus tady, pojď. To zkus, já mám strach, ale... Dáme to obtáhni. Já jsem se háčila, co Koukej na moji super sexy výrok.